No pojď, sliboval si. Ani brácha nedodržel sliby. Dobrý večer. Oba dva slibovali. Co bráška? Oba slibovali, ale oni To je Jáchym, čerte, to je Ukaž ruce, Jáchym. ukaž ruce. Tak čerte, Ty si neméš ruce po záchodě. tak když jsi u Jáchyma, no, Ukaž a druh. neposlouchá. Čerte, No neposlouchá. Tak ten je náš, pojď. My tě to naučíme v Ty pekle. se A ono to nejde. a vždycky si vůbec nemůžu vzpomenout. Aha, no tak to pojď s náma, to my tě naučíme. Podívej, já si takhle poznačím. Tak, to máš jako stupenku. Tak, pojď k nám, hezky, pojď k nám. No, Jáchyme, pojď za náma, pojď. David byl hodný, David ten se zlepšil. No Ale to něco musíš dělat, dát ale angličtina, zlobí nebo Mikuláši, nezlobí? dá angličtina. Ale je zase hodnější na brášku. Nikdy. No, To je hezký sice. ale to je málo, to je málo. Tak co, máte se rádi? s váma. Jo, No. nehádáte se mezi sebou. Anděli, ale cítíš to? Ty ruce, to je cítit na... No ty ruce to musí polepšit, Jáchym, no. No, Jáchyme. Jak u nás v pekle. To musíš polepšit. No. No, musíš si je mít, musíš na to pamatovat. Ne, Anděli loni slibovali, půjdou oba. Pojďte. A víte co, oni ale nebyli tak. Nebyli tak moc. Oni byli hodní. Byli jste i hodný. A co děláte hezkýho? No, já hodně pomáhám mamince s vařením. A to je No, pravda. a tak to je hezký, ale to je... A co Davídek dělá hezkýho? No, Tak bych pomáhá na zahrádce. ano, A baví tě to? jo. No vidíš. A hele kluci, kde máte kočičky? Oni jsou taky zlobiví, čůrají do koupelny, přineste nám je, my je vezmeme s sebou. Oni jsou někde tamhle. Po bejváku. Máme tady pytel na ně. No a kluci, tak lehký to mít nedáme. Do pekla? Dáme kočky do pekla, to máš. Jo. Jo, tak Tam nám ještě buďte nemáme. každý jednu. Tak nám to přineste. Co Dáme do přineste pytle. nám je? Tak aspoň jednou, tu, co čůrá v koupelně. Teď nevíme, kde zrovna je. Ale. Víš, co to rádi, že jo? Tak kluci, co jste si pro nás připravili? No, jinak to půjde do pekla. To musí být hodně hezký. Ruce to naučíme mít, Mikuláši, to není problém. Anglicky, my Takhle jsme, na to bude času dost. Anglicky umíme my jsme taky. světoví. What's your name? My name is David. And how are you? Very nice. I'm fine, thanks. No tak, šikovnost tam je. No a co to nejde se takhle učit po odpolední trošičku? Nevím. Já myslím, že by to šlo. Počkat, jaký nevím. Co to je, nevím. Maminka tě vždycky vyzývá, víš? Pojď se učit. Schválně, zkus si to potěžkat. No, A ten vidíš, řečes, jaký bys už mazl by- každý den. už by mohl uklízet v pekle Mikuláši. To by mohl, veď, Co bráška? No, jaký má ještě problém. No, by mu brácha Tak on pomohl. by zesílil. Co Počkej, tak co kluci. kluci teda Tak. s váma? Co Já Já bych- za nějakou hezkou písničku nebo něco jinak. Zahrajeme. Tak jo, Tak spolu. tak jděte na to, my si to rádi poslechneme. A neumím si ruce nejdřív. Já chceme. Já jo. No, vidíš. A co Jáchym, půjde s tebou? Tak hele, tak to uhlíčko dejte mě. To je pravý pekelný. Tak si běž to ruce. Já si schválně vyzvám s váma. Ty kočky teda. Tak to je samozřejmě. Tak co?
si, že se kluci vykoupili, co myslíš, Jste Čerte? hrozně Myslím šikovní. si, že jo. Já myslím, že jsou to Chtěl asi jsem- nejšikovnější kluci, co jsme potkali dneska. Chtěl jsem teda ještě jednu, když jsou dva, ale Asi to stačilo. asi to stačí. To pěkně. Ještě něco. Ještě něco hezkýho? Tak Jachinku, tak chceš zahrát žertíček? Já umím, ale nepamatuju si moc dobře smích. Tak stačí kousek. Jo? Když se to nepovede, tak to nevadí. To stačí. Ty jo, to bylo moc pěkný. Kluci oba No. šikovní. To jo. To jo, A my teda. to je škoda domysla. Tak, kluci, Jáchymku, pojď, ty slib, že si budeš mít poctivě ruce. Už moje nešpin, čerte, už moje nešpin. On si umé Ale hezky jo. znova. Slibuješ, tamhle je umyvadlo, mýdlo hezky, jak jsi dělal dneska, ono to půjde, jo? A co bráška? Tu angličtinu zkusíme. Tak jo. Tak, pamatuju si to. Bacha na to, kluci. Tak tady máme taky pro vás nějaký odměny. Od Mikulášskou na dílku. Maníku, zase, podívej. Děkuji. Něco dobrýho. Tak a sliby si mají plnit, takže si Bacha na dodrží to. to, co jste Takže my slíbili. vás budeme, celý rok vás budeme sledovat. No. A nebo je Tak to se musíte cítit snažit, kluci, až nejenom do měsíc pekla. před Hm? čertama. To je moc pěkný. Tak děkujeme. Tak, to My se vám taky děkujeme, že jste nám je nechali. Já vás musím vyprovodit. Děkujeme.